amici. Bolito, no? Čau, jmenuji Vláďa, tady vítám u dalšího Liga videa. Jo! Jelikož přišel ten den D, kdy jsem si řekl, že už to musím udělat a že musím konečně mít to, na čem mi vlastně i trochu záleží, tak jsem si řekl, že se o tom s váma musím podělit. Mám tetování. Ano, já vím, jsem první, kdo to tady udělal, ale co už prostě, musím být trochu inovátor a nebo spíš musím vám ukázat, že i youtuber může mít tetování, takže na to není špatného. Trochu než si k tomu něco víc řekneme, tak je to, že já jsem se nad tetováním hrozně dlouho rozmýšlel a z jednoho dne jsem si prostě řekl, OK, jo, je čas prostě udělat trochu v životě změnu a je čas si vytetovat něco, co mi bude prostě připomínat můj život. No a je to tady, prostě jsem šel na tetování, prostě byl to asi proces 5-6 hodin. Jestli se ptáte, jestli to bolelo, tak vůbec. A tak, no, byl jsem jakoby v tomhle statečný, jako že tam se mnou nikdo nebyl, kdo by mě mohl podržet, takže smůla. Takže já se sundám mikinu. Bože, božínku na křížku. Je to tady, tahle krása. Trochu to, jakoby tater říkal, ať to nedám pryč z té folie, nebo nevím, co to říkal, ale pro video se musí dělat cokoliv. Speciální mastičky, čím bych to mohl jakoby mazat, uvidíme, ale jakoby, já jsem si tím jistý a když tak budu nosit dlouhý rukávy, kdyby to byla úplně sračka. Tak sračky, ty vole. OK, než mi odsoudíte, tak bych vám vysvětlil, co jako celkově znamená to. Hej! Takže než mi odsoudíte. Hej! Mě odsoudíte za to, že jsem si jako vytetoval sračku, tak vám spíš vysvětlím, co to tetování znamená, proč jsem se to nechal vytetovat a tak jo. OK, jdeme na to. Takže abych vám to ukázal, takže mám tady tetování a tohle jakoby připomíná raketu, což to má být jakože raketa. A ta raketa má znázorňovat to, že jsem chtěl být vždycky astronaut a že já, jakožto Vláďa, rád cestuju jako meziplanetárně, nebo spíš jsem cestoval. A ta raketa vlastně má vyznačovat vesmír. Má naznačovat vesmír a to, že já vlastně jako uctívám jakoby zákon přitažlivosti. Takže to je ta raketa. Jak tady můžete vidět, tak tady jsou nějaký plameny. To znamená, že já jako letím jako raketa, jakože letím hrozně rychle. A nad tím vidíte jako šipku, že letím rovně. Jo, že jsem prostě jakoby rovný astronaut, že já se toho jakoby nebojím. A pod tím vidíte jakoby nápis YOLO. A to znamená jakože YOLO. No jakože, jako může vám to říct YOLO only once, ale je znamená to jakoby YOLO O a jako LO. Tohle takhle to znamená. Takže YOLO LO. To je jakoby název hlavně mojí rakety. Ale jinak to vlastně neznamená nic a tak. Pod tím je vlastně jakoby podtržítko, ať to jako znamená, že to je přistávací plocha a že já vlastně jako zlítám z přistavacích ploch hlavně a ta čárka mám vlastně jako jenom označovat. Já vlastně ani nevím, nemám označovat nic, protože se mi to líbilo. A pod tím vidíte jakože nápis Say Never. A to je myslím, že citát od Justina Timberlakea, jakoby Say Never. No, může se vám to plést s Justinem Bieberem, ale absolutně ne. Je to prostě Say Never, jako říkej nikdy, nebo prostě řekni nikdy, nebo never say. Takže to je vlastně z té písničko Justina Timberlakea a to vlastně nevím, to mě se prostě líbilo a i tater říkal, že to je Justina Timberlake, že jsem je nelhal. Abych vám vysvětlil celkově, co tohle sakra znamená. Že letím nahoru k vesmíru z přistávací plochy, mám pod tím napsané, jakože moje velká raketa se jmenuje YOLO a prostě Say Never od Justina Timberlake, protože se mi to líbí. A vlastně to pro mě vyznačuje hodně, takže doufám, že mě rodiče nezabijou nebo něco, vlastně já vlastně bydlím sám. takže tak. Hlavně si musíte uvědomit, že když se chcete tetovat, tak vám to zůstane do konce života, tak jako mě. A můžu vám říct, že nelituju a že určitě tohle není moje poslední kérka, protože tady natetovat se jakoby vodopáda a to bude tak, že ten vodopád bude vypadat, že tady budou kameny a tady bude tec voda modrá. Takže to je tak všechno. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo, doufám, že pochopil jste smysl jako mého tetování. A to je tak všechno, takže doufám, děkuji za pozornost a zatím čau, nejdřív já se zatím loučím a čau u dalšího videa.